chladných polárních krajinách, kde led tvořil nekonečné pláně a hvězdy tančily na obloze, žil lední medvěd jménem Boris. Boris byl mohutný a silný, s bílou sestí jako sníh a očima, které zářily jako ledový klid. Jednoho mrazivého dne, kdy se vítr proháněl po zamrzlém moři a polární zvířata hledala útočiště, objevil Boris v jeskyni starou mapu, ukrytou pod hromadou sněhu. Byla to mapa, která popisovala cestu k ztracenému ledovému království, kde se měl ukrývat legendární poklad nezměřené hodnoty. Boris se rozhodl, že se vydá na dobrodružnou cestu za pokladem. S mapou v tlapě a srdcem plným odhodlání se vydal na cestu do neznáma. Během svého putování ledovými pláněmi Boris potkal mnoho překážek a nebezpečí, ale s chladnou hlavou a sílou